Takže čus, lidi, vítám vás u nového videa ze Shakes and Fidgets. Zase to bude opět privátní server, tak doufám, že se vám to po dlouhé době bude líbit. A ještě počkám tak týden, nebo to asi jo, až si prostě, ne, týden ne, počkám si tady do pátku, když do pátku nic nenapíšete do komentářů, tak v sobotu vyjde další video a bude se protáčet elíky a tady ty věci. No tak kdybyste se náhodou nenapsali, tak to bude v sobotu. Ještě máte čas do pátku. Jinak pak to začnu protáčet, no. Tak, možná tenhle jediný vezmu, já fakt teďka, jak jsem slibovala, tak protáčet fakt nebudu takhle. Jo, a pak i ty podzemka, to ještě dělat nebudem, to si necháme zatím takhle. A můžeme se pustit do touhy. Jako vím, že dlouho nebylo videjko, tak teďka vám to vynahradím. Po dlouhý době zase vyjde. Jako oni by vycházeli videa i v Chorvatsku, ale tam bylo málo signálů a pořád to vypadávalo, takže to než by se nahrálo, tak to by bylo dlouho. Takže vycházejí videa takhle doma. Máme tu za prvý na to klid takhle při tom natáčení a nemusíme na to tak spěchat, tam by se musel jako spěchat, protože jsme často chodili na pláž a tohle, tak aby jsme nezdržovali ty ostatní, tak se tam muselo chodit takhle. A vlastně tam tady vlastně nemáme tak blbej signál, jako tam byl. Tak. A co ještě povědět? Zdravím do videa to, Bluehair. Doufám, že vydá nějaký video ze Shakea. To je jedno, jestli z tohohle privátního nebo z normálního, ale aspoň nějaký by mohla taky vydat. A jo, nebudu natáčet teďka jenom z tohohle privátu, budu z klasického Shakea natáčet, ale to ještě nevím kdy, asi o víkendu, teďka jako moc času na to nemám, protože domů se vracím kolem 3.